Tak, a teď jsme si tam přidali ty okurky všechny a strouhali na jemno. Tak a teďko přidáme, tak tam přidáme, čistou. Tak tam přidáme takhle, tak jednu, dvě, tři, čtyři lístky hořčice. No, tohle stačí. Je výborný. No a teď tam kytneme trošku majonézy. No, trošku víc. Kdybyste to pěkně vymetli, tak to si dejte trošku toho salátu dovnitř. Jo. Takže jednu celou tam určitě dejte. Záleží, jak děláte velký ten salát. Já bych osobně mohl jíst majonézu od rána do večera samotnou. Takže já šetřit nebudu. A teď to rukou zachytáme. Já si uvědomil, že jsme tam měli dát sůl a pepř. No, trochu pepře. Že? No, to lidé málo museli pepř. Ty vole. To rozmícháš s rukama. Já vím, ale trošku soli, tak a jdeme. Nemusíte tam tolik solit, protože ono se vám to do rána totiž uleží, jo? Nebo prostě přes tu noc se vám to uleží, ten salát. Takže tam zbytečně neserte moc soli, ani moc pepře, aby... No já ho budu mít trošku barevnej, protože z toho koledování si člověk přinese barevný, že jo? Vajíčka a... tak co, no je to potravinářský barvivo, tak... No jo, to je přesně ta konzistence. Je to výborný. Je to chutná. Já bych tam ještě asi přidal trošku ty hořčice. Stačí. Trošku ještě soli. A trošku toho pepře. Stačí a dáme. Je tam ten zbytek té majolky, vidíte. Já vypnu pepř do nosu. Tak a zase zamíchejte. Tak. Ochutnám s dovolením.
Je to moc dobrý. Moc dobrý. No zdraví. Je to pravda. Je pak žádný kupovaný. To ten pepř. Vyjdnu až ta kamera máme. No. Tak to je všechno. V tomhle receptu. Už vám asi jenom řeknu dobrou chuť a... Jo, nejlíp se to podává s tím kuřecím masem po KFC. Dobrou chuť.